sledovanou. Minutku, malá Tina už dokončí obrázek. Co je tam? Wow, ona chce Lego dort. Zvládnete to? Vidím, že jsem tady naprosto nadšená. Už si na svůj dort nechystal opravdové Lego. Wow, to je právě působivě. A šéf se rozhodl použít Lego formičky? Jo, jen bych ale chtěla, aby některé zvědavé oči nechal klidu pracovat. Babičko, zdá se, že šéf myslí tebe. Wow, paprika. Proč jsi snědl, šéfe? Abych rozpustil čokoládu, co na tom nechápeš? Co si takhle nás to učila ve škole? Jestli s ní spalil papriku, bude oheň. Rozpuštěnou čokoládu musím dát do formiček na Lego. Vzal jsem barevnou čokoládu, protože Lego je každé jiné barvě. A teď si dám do pusy mentosky. K čemu je tenhle trik? Hned tam to ukážu. Wow, šéfe, zmrazuješ čokoládu svým dechem? Ano, jen se podívejte na ty dokonalé čokoládové kostičky Lego. Jsem nadšený. Ideální. A co dělí ostatní? Jo, jak jste na tom? Kdo co vymyslel? Zdá se, že babička je docela zmatená za šitěho hraček Lego. Já už jsem se skoro postala Lego jeřáb. Co, pane pracovníku? Mám si dát dešník? Rozhodně. A co ještě? Pane bože, co se v té kuchyni děje? Babičko, neboj se. To je vnučka, mám prostě svůj vlastní styl zdobení dortu. Skutečně, Lego asi dodal víc inspirace, že jo? A proč to musí dělat tak nahlas? Já si ohluchnu. Můj dort bude mnohem klidnější a hezčí. Prostě většinou sklenici vykrojím tyhle, jak se to jmenuje, pupínky takovéhle jako na Legu. No, myslím, že víte, co myslím. Jen se na to podívejte, to je krása. A co tam dělá šéf? Já mám všechno perfektní. Už jsem za to udělal hlavu Lego mužička a doplnil jsem mi Lego z čokolády. Tak, zase ty zvědavci. Babičko, nedýchej na můj dort. A co tam má Sandy? Koukejte, postal jsem obrovský Lego jeřáb. Jak se vám to líbí? Je to vážně super? Ty na dorty už jsou hotové, začneme s ochutnávkou. O, můj bože, to je Lego jeřáb. Je tak cool. Ty jo. Ujujuj, spadl mi. No dobrá, možná je na chuť ještě lepší. Počkejte, tohle není dort, au. Segro, rozhodla se mi lámat zuby? Poculila jsem mi hračku spolu s dortem. No to už je pro nás spíš jako dort, hned to ochutnám. Moc dobrý. Jsou tahle Lego opravdu jedlá? Dokud to neskusím, tak to nezjistím. Malá ty nemusí být opatrná. Mohou tam být nejenom jedlé věci. Všichni se rozhodli mě oklamat. Tak ochutnám tenhle dort. Doufám, že to bude aspoň normální dort. To je teda dortík. Dám mu vítězství. Babičko, gratulujeme k hraní vítězství. Malička chce dort Kinder Surprise. Uděláte ho? Vypadá to jednoduše, co myslíte? No, něco vidím. Nějaké vajíčko, že jo? Šéf už se vyzbrojil obrovskou formou. Bude z toho něco báječného? Mně se náhodou spíš bavilo balík Kinder Surprise, s tím něco vymyslím. A zatím jedno vajíčko ochutnám, nikomu to nevadí, že jo? A dáš jedno vajíčko taky babičce? Posloužíme jako předloha. Díky, Sandy, moc mi pomohla. Ano, co ti bude jedno vajíčko, babi? Nikdy se nejedla Kinder Surprise? Jistě, že ne. Když jsem byla malá, taky ještě nedělali. My jsme měli jenom obyčejná slepičí vajíčka. Dělali jsme si omelety a vařili je, ale Kinder Surprise, to je něco nového. Ale kvůli vnučce se budu moc a moc snažit. Babi, ty jsem vzal moje Kinder, jak jsi mohla? Nemohla se zeptat? Jsem ty drahá, no, tady máš penízky, kup si ještě nějaká Kinder, jo? Jen se nezlob. Šu, skvělé. Minus jedna bolest hlavy, takže zpět dortu. Vaječnou náplň trochu zaseju a naliju na náš dort. Jen se podívejte na ten krásný vzor. Jednoduše je to nádherné. Čokoládový a vanilkový zároveň. A všechno ozdobím bombónami z Kinder. Vypadá to skvěle. Co je to za hluk? Nech mě na pokoji. Dost. Řekla jsem, nech mě na pokoji, bombónek. Chci tě zbavit. Možná se přepíš na dort? Ne? A takhle? Zničila jsem si dort. Co dělat? Dort ještě není ozdobený a už je zničený. Sandy, neboj, to se stalo každému. Babička ti pomůže, všechno bude v pohodě. V poho? Ha, vy jste takový optimisté. Nemusíte se ani snažit něco provovat.
Můj nápad je až moc generální na to, aby se dal si čím srovnávat. Udělám dort v čokoládovém vajíčku. Bude to ten nejlepší Kinder Surprise. Teď udělám mléčnou vrstvu. To bude tak sladké a hlavně, že to bude moc dobré. No, prostě to shrnu tím, že jsem generální kuchař, nejlepší na světě. Perfektní. Chci se na něj dívat a zase dívat. No co, máte hotovo? Můžeme začít s ochutnávkou? Vypadá to, že se vůbec se stihla. No babičko, pomohla si, jak si mohla. Wow, to jsou dorty! A to obrovské Kinder vejce! Mami, co je tohle? Kinder ruiny? To je hrůza. No, spadl. Vraťme se k těm dobrým věcem. Tyjo, tady je krému. To je moc dobrý. Vynikající. A teď začnu ochutnat tenhle dort v podobě obrovského Kinderu. Tyjo, ten je těžký. Ještě trochu. Oj. Očividně nemám dost síly. Spadl. No dobrá, můžu to zkusit i takhle. Tyjo, to je teda dort. Jo, je perfektní. Toho nejlepší den mého života. Dám mu 1 000 000 lajků. Wow, šéfe, gratulujeme. Tomhle kole vítězníte. Zasloužil jsi ho. Co pak chceš za to? A, to jsou banány? Dobrá. O, tohle znám. Banán už jsem jedla. Za mého mládí byly považovány banány za delikatesu. Sandy, jsi v pohodě? Opakuješ každý můj pohyb? To se ti zdálo, babi. Nechápu té hry. Tak, banánový dort je snadný jako facka. Potřebuji jenom banány. Šopky se nejí, i kdybyste chtěli sebe víc. Teď je nakrájím na kolečka a pak dám do formy. Tak, rozhodnu je rukama a navrch poskládám proužky těsta. Udělám pravý banánový koláček. Skvělé, že? Šéfe, koukej, hustý, co? Dejte do mě ten bordel pryč, nechci to ani vidět. Já dělám nové mistrovské dílo. Na svůj dort použiju prémiovou bílou čokoládu. Udělal jsem si ji doslova sám. Rozpustíme čokoládu a nezapomeneme míchat. Všechno do mé profesionální věcičky. A teď to nejzajímavější. Uděláme čokoládový banán. Připravte se, teď to bude horko. Jo, to je to pravé. Viděli jste to? Jo, co je nevymyslí? Páni, napadlo mě něco geniálního. Tak, ale vždycky pomůže. Teď to všechno rozbiju na úplný drobečky. Hurá, hotovo. Teď všechno nasypu do misky. Zaleju to tekutým karamelem a zamíchám. Vznikne z toho sladká lahodná náplň, kterou naplním šlupky od banánů. Bude z toho čokoládový banán v opravdové šlupce. Jak se vám to líbí? Super, co? Bude to moc dobrý. Uvidíte, já určitě vyhraju. Wow, Sandy, ty se teda snažila, je to vidět. Nezlob se tak, prosím tě. Už teďka to je právě moc hezky. A izolepa asi byla zbytečná. Jsi si jistá, že to dá jíst? Nebo to byl vtip? No dobrá, Sandy, ty jsi velká šikulka. Udělal jsem nejlepší dort, z nejhorších. Vraťme se k mému dortu. Já teď pokryju svůj banán lahodnou a sladkou šlupkou. Díky tomu bude prát mnohem věrohodněji. A taky to bude mnohem líp chutnat. No, jak se vám to líbí? Že je to skutečný banán? Oba vaše banány vypadají skvěle, ale hodně. Nemusíte se hádat, či je lepší. A tady je můj banánový koláček. Ojojoj, babička padá. Chyťte starou paní a dort. Sandy chytila dort. Skvělý, aspoň něco. Tyjo, ten koláč je fakt dobrý. Zabírám se ho za odměnu. Začneme s ochutnávkou. A kde je třetí dort? Nevíte? No dobrá. Ochutnám jen dva. Začnu s tím obrovským banánem. Wow, vypadá nádherně. Ochutnám. Doufám, že to chutná jako banán. Je to moc dobrý. A teď tenhle. Tenhle koláč se musí s vidličkou. Vypadá jako od babičky. A jak asi chutná?
a chutná tak jako od babičky. Koho si mám vybrat? Jo, vybírám si babičin koláček. Je moc dobrý. Hurá, gratuluju Sandy, vyhrála si. No, babička? Babička taky. A vůbec, všichni vyhráli. Chci dortík. Není to plastičké, že jo? Budu moc ráda, když dostanu lahodný velký dort. Doufám, že mě nesklamete. Jasně, že tě nesklamu, děvenko. Potřebuju mouku, abych udělala ty nejlepší korpusy na světě. Super, mouka už je v míse. Ale ještě potřebuji mléko. Tak, mléko tam taky máme. A teď musím rozklobnout pár vajec. Perfektní. Teď odborně uhně to těsto, aby mě nebyly žádné hrudky. Vezmu si rukavice a začnu. A teď jim nasypu ten nejlepší kakao Nesquik. To je skvělé. Budou se vynikající čokoládové korpusy. A teď ještě musím upéct. Nepoužiju k tomu troubu, ale červenou chili papričku. S ní je všechno mnohem rychlejší. Kousek si ukousnu a moje korpusy budou už vždyku hotové. Trouba je pro mě zbytečná. Hotovo! A teď ještě hezky pomažu čokoládovým krémem. Další! Tak, skvělý. Babičko, koukej na svého vnuka a ne na mě. Oj, Quentine, co jsi vymyslel? Udělal výborný čokoládový dort z muffinu. Potřebuji strašně moc. Nejde mi rozbalit. Hej, muffine, kam jdeš? Tahle forma mi něco připomíná, ale nemůžu přijít na to co. Už tam na jazyku. A jasně, vypadá to jako čepice. Proč mi to hnedka nedocvaklo? Teď dortík je s fiozovým krémem a udělám krásný vzor. Bude to hnědá, krásná čepička. Ano, opravdu vypadá jako zimní čepice. To se mi povedlo. Jsem moc šikovná. Babi, to je moc hezký. Musím si dělat svůj dort. Všechny čokoládové muffiny rozdrobím. Haha, to je paráda, to mě baví. Perfektní čokoládové drobečky. Tak jim přidám nutelu. To bude tak čokoládové. Pojď ke mně, já tě ochutnám. Je vynikající. Bendy bude nadšená. No tak vylez ven. No, to by mělo stačit. Teď všechno promíchám. Ale počkejte, na něco jsem zapomněl. Jasně, musím tomu dortu dát cool tvar. Tadam. Hustý. A teď potřebuji čokoládový krém. No, tady je. To je ohromný dort. Děkuju, babičko. A co tam máš, šéf? Já mám vše úžasné. Teď na dort naliju trochu nutely. To je dobrota. A tu sklenice tady můžu nechat. A položit k ní několik bonbonů Maltesers, jak vypadne ze sklenice. To budete koukat? To vypadá moc krásně. A moc originálně. Myslím, že můžeme přejít k ochutnávce Wendy. Wow, to je čokoládových dortů, to je skvělý. Teď je ochutnám. Páni, tohle vypadá strašně cool. S ním začnu, vypadá jako moje čepice. A jak to chutná? To je skvělá chuť. Mňam. Moc mi to chutná, babi. A tenhle vypadá jako obrovský muffin. Hned ho ochutnám. Wow, a chutná jako čokoládový muffin. To je dobrota. Mňam. A co máme tady? Tak. Tyjo, moje oblíbené bonbony Maltesers. Jsou vynikající. A je chutná dortíček. Je nádherný. A co si mám vybrat? To je těžký. Myslím, že vyhráli všichni. Opravdu? Tak to všem moc gratulujeme a pokračujeme dál. Tak, a teď chci pizzu. Co
Tohle byla moc dobrá a tahnu se na ní sýr. Moc se na ně těším, tak rychle začněte. Wow, to je skvělý. Udělal se sejři Wendy pizzu, jako v životě nejedla. Potřebuji mouku, vejce a promíchám to. Těsto je hodně kluské, ale to je normální. Oh, mám nosem mouku. Jen se podívejte na to skvělé těsto. Víte, odkud znám recept na pizzu? Želvin, že mi to řekli. Michelangelo mi řekl, jak udělat těsto tenké a kulaté pomocí nunčaků. Wow, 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 wow! Bum, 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 bum! Ahoj, promiň, babi. Neudělal jsem to schválně. Ventina, tak a dost. Dej mi své hračky. Nevíš, jak se s nimi hrát. Ani ke mně nelez. Už jsi udělal chybu, takže ti hračky nevrátím. Tak využijeme znalostí Donatella. Tak, johu, ještě lepší než nunčaky. Toto těsto rozválím do ideálního tvaru a velikosti. Jochu! Jo, to je skvělý. Tak, a teď to nejzajímavější. Leonardovi katány. Tahle žela mi prozradila mnoho tajemství, ale já povím jen ty opice. Tyhle katány jsou tak ostré, že můžu rychle a snadno nakrát všechny ingredience, které potřebuji. Zbývá už jen trochu. Hotovo. Leonardo je dobrý. Ale nesmím zapomenout na Rafaela a jeho ninja veče. Ty mi pomůžou všechny ingredience rovnoměrně a krásně rozložit na pizzu. Tak. Hopa. Perfektní. A teď zpátky ke Quentinovi. Wow, to je ale krásná pizza. Půjdu jít do trouby. Jediné, co musím udělat, je přidat trochu sýra. Dám ho doprostřed a trochu osmažím, aby se sýr dostavil. Mělo by to být neuvěřitelně sírové a vynikající. Bellissimo. Počkejte, proč na naší pizze není žádná zelenina? Jako třeba brokolice. Je vynikající. Pár kousků dám na pizzu. Vypadá skvěle. A tady je Quentin, takže můžeme začít s ochutnávkou. Wow, to je skvělý, takže neochutnám. I když počkejte chvilku. Tahle pizza je s brokolicí. Fuj, to je hnus, to ochutnat nebudu. A tohle zkusím, vypadá skvěle. A moc mi chutná. Miluju to. A co pro mě udělal šéf? Páni, to taky můj oblíbený sýr. Roztavený. Zkusíme s pizzou. Myslíš, že to bude moc dobrý? To je božská chuť. Šéfe, hrozně se soužíš vyhrát. Jochu, věděl jsem, že jsem nejlepší. Ještě nejsem plná, teď se lízátko. Vidíš, že to pro vás nebude žádný problém. Tak teď zkusím udělat lahodná lízátka. Vše, co potřebujete, je cukr, voda a výkonný sporák. Takhle mi to učila babička. Tak, zmáčknu to tady. A teď si napíchnu jablka na špejle. Tady mám špejly a tady jablíčko. Hopla. Počkat, proč je nakousaný? Zvláštní, musím si vzít jiné. Hele, tohle je taky nakousnuté. A tohle? Tak, Quentine, dovolila jsem ti jíst má jablka? No tak vrať to. Tak, teď ho namočím na karamelu a počkám, až se jablíčko hezky obalí. A co myslel šéf? To hned to vidíš, babi. Karamelu jsem udělal a teď vykouzlím sobotná lízátka. Nalil jsem si 5 loužiček a teď hezky obarvím barvivy, aby lízátko bylo hezky barevné. Babičko, můžeš odejít? Musím v klidu pracovat. Takže, teď z toho karamelu vypracuju klobásky. Tak. A pak krásné duhové lízátko. Tak, super. A teď to takhle hezky stačím do kruhu. Bellissimo. Babi, jen se podívej na to krásné lízátko. Och, šéfe. A já mám krásné karamelové jablko. Určitě bude lepší. Páni, už má to všichni hotovo? Sakra, nic nemám. Musím nechat něco vymyslet. Popit? Obaly? Jablko?
Malá pilka? Co mám vymyslet? I když počkejte. Jasně! Mám tady žvíkačky. Wow, hustý! Ještě jsem je našel. Takže všechny hezky se žvíkám a vyrobím si klohodný lízátko. Začínám. Mňam, mňam, mňam. Ops. A teď trocha magie. Podívejte, vyrobil jsem si vlastní lízátko. Voilà. S obom to vypadá úplně jako Chupa Chups. Wendy to bude moc chutnat. No, pojď vybrat vítěze. Dobrou chuť, Wendy. Wow, tolik krásných lízátek. Všechny se mi líbí. O, to vypadá divně. No, uvidíme. Fuj, už to někdo jedl přede mnou. Fuj, to je nechutný. Je tu něco dobrýho? Páni, to vypadá krásně a hodně. Je moc dobrý. Mňam. A co pak máme tady? Páni, voní to skvěle. A jak to chutná? Je to vynikající. Rozhodla jsem se, že babička určitě vyhrává. Jablíčko je moc dobrý. Mňam. Jo, opravdu? Děkuji ti, má drahá vnučko. To je roztomilá. Chci vynikající brambůrku. Brambory? To je jednoduchý. Já už začínám. Tady je hlavní bezpečnost. Takže tahle vidlička mi pomůže, abych se neposezala. Jen se podívejte na ty krásné rovné kousky. Ha, kdo takhle krájí brambory? Teď se podívejte, jak to dělá skutečný mistr. Jedno zmáčknutí a bramburka se loupe sama. Ideální. A teď ji musím nakrájet. Teďka uvidíte trik. Je nebezpečný, pozor, ale ne pro mě. Protože jsou ve své práci skutečné eso. Mám je. Jsou nakrájené a teď je ponořím do oleje se usmažit. Já nepotřebuji žádné pomůcky. Sama jsem dodatkovou práci a nakrájela rovné kroužky. Hodím na pánev a poliju olejem. Více oleje, aby brambory připaly jako chipsy. Já jsem taková štikulka. Co je to za zvuk? Ale ne! Já jsem to s tím olejem asi přehnala. Teď olej cáká na všechny strany. Navlíkla jsem si svoji výzbroj, abych se nepopálila. Ale ne, to nepomáhá. Co mám dělat? Já se to tak bojím. Zlato, co to děláš, prosím tě? Proč jsi na sebe navlékla to harampádí? Musíš na to dát pokličku. Babička, jsi tak chytrá. Ale prosím tě, to zná každá babička. Tak, já jsem si vzpomněla na výborný recept na brambory. Je to jednoduché. Na krajné brambory dáte do sáčku s vodou. Uzavřete ho. A teď to jestli promíchám. A dám to na 5 minut do mikrovlnky. Důležité je si hlídat čas a nepřehnat to. Tak. Konečně jsou bramburky hotové. Tak, co tam mám dělat dál? Ach ano, vzpomínám si. Dále potřebuji mléko, misku a máslo. Ano, ano, všechno si pamatuju. Sáček otevřu a všechny bramborky vysypu do mísy. Zalujem mlékem a přidám kousek másla. Už víte, co se chystám udělat? Ano, ano, nočinu oblíbenou vynikající bramborovou kašičku. Voní takhle hodně? Snad bych ji ráda snědla. Dám to všechno na talíř a udělám z toho roztomilou palačinku. Udělám očička, úsměv a taky účes. To je tak roztomilé a hlavně je to zdravé. No, babičko, tohle bych se dozně nedala. Radši se podívej, jak dopadly moje smažené brambory. Chipsy! Trochu je kořením a nejlepší bramburky jsou hotové. Čes, vypadá to, že se zelo něco bez dovolení. No tak, vrať mi to koření. Ach, ti mladíci. Taky musím trochu okořenit moje hranolky. Ale ne! Jess, nezavřela si víko a všechno koření jsem vysypala na hranolky. Co mám teď dělat? Nemůžu prohrát! Nikdy neprohrávám! Musím něco vymyslet. Oh, jasně. Sirup v tahle situaci pomůže. Hlavně ho nastrouhat obrovské množství. Jak se říká, síru není nikdy dost. Ale ne. Nikdy je ho dost. A teď je to obrovská hora síra. Můj ho však vyneskáme a tu hru rozpustím a bude to dobrý. Myslím, že jsem se s tím vyrovnal. Teď jsou moje hranolky pod vrstvou rozstaveného síra. Báječný. Tady, když to mají všichni hotové, začneme s ochutnávkou. Wow,
Háni, tady tolik zajímavých jídel. Začnu s tobou hodnou porcí. Jen se podívejte, jak se ten sýr krásně táhne, stejně jako na pice. Musím to rychle ochutnat. Ale ne, toho není vůbec tak dobré, jak jsem si myslela. Je to tolik koření, fuj. Ty jsi tomu dal, šéfe. To se ti vůbec nepodobá. Ochutnám další jídlo. Babičko, co to je? To jsou vůbec brambory. Co to za zeleninu na vrchu? Kdy vůbec jí zeleninu, je tak bez chuti. To ani nebudu ochutnávat. Ale tohle ochutnám s radostí. Tyhle bramburky vypadají moc hezky, jako chipsy. Tyjo, tak je to chutné jako chipsy. Lahodný, mňam mňam. Tyhle vynikající chipsy vyhrávají. Jo, věděla jsem, že to bude chutnat. Je skvělé vyhrávat. No, teď chci, abyste neudělali tohle mimoně. Mimoně, jak se vůbec dělá? Musím něco vymyslet. Aha, už jim co udělám. Vezmu se tohle speciální lahvičku, ve které udělám těsto. Nasypu do ní trochu mouky, rozklepnu jedno vajíčko a naplním až po okraji mlékem. A ještě přidám speciální žluté barvivo, aby to těsto bylo hezky žlutý. Teď s tím zahrkám, aby se to promíchalo. No a je to, moje žluté těsto je hotové. A nejen žluté, budu mít i červené, modré a černé. No, není to skvělý? A teď vám ukážu svůj umělecký talent. Hlavně je to dělat s láskou. Pak se mi všechno určitě povede. To je tak zábavné. Je to jako vybarvovat si vlastní omalovánku. Tady bude modrá, tady červená, žlutoučka. Tak, ručičky, teď bílé detaily a je to. To je krása. Teď to musím otočit. Ale ne, ta špatla se zasekla. Oj, kam odletěl? Mimo, nikde jsi? Oj, to bylo teda super přistání. Jess, ty máš opravdu talent, máš skvělý nápady. No a teď musím něco myslet já. Dneska použiju bílou čokoládu a citron. Na čokoládu vymáčknu trochu citronové šťávy a byla sladší, přidám očkový cukr. Pak všechno hrnci rozpustím a vznikne nám žlutá rozpuštěná čokoláda. V mé hlavě je celá kuchařka. Kde jinde by se tohle viděli? A taky nesmím zapomenout na něco zdravého. Konkrétně jablíčka. Abych se nezašpinila, do jablíčka zapíchnu špejdly a teprve poté ho namočím do čokolády a ze všech stran ho v ní důkladně obalím. No a teď z toho musím udělat toho vašeho mimoně, nebo jak se jmenuje. Na to tu mám tyhle krásná malá očička. Opatrně nalepím k jablíčku, dokreslím pár detailů a naši jablíční mimoni jsou hotoví. Ty jsou tak roztomilí. Že jo, šéfe? Neruš mě, babčo. Maze se svými mimoni a nech mě pracovat. To já se vytvářím skutečné mistrovské dílo. U mého dortu je hlavní, abych ti se vynechal a získal požadovaný tvar. To se mi povedlo. A ty to celé pomažu žlutým krémem. A se štěcem jako správný maestro. Ale chtěl bych to dělat rychleji. Jasně. Celý proces můžu urychlit tímhle výkonným zavlažovačem. Maleš ho tak rychle a důkladně, že to zvládnu během pár sekund. Mě to tak baví, koně bych to dělal celý den. Jejda, zdá se, že jsem se nechal trochu unést a obrvil i kameru, promiňte. Ale podívejte se na výsledek. Ale to není všechno. A tady je oko. Je tak realistické, že bych se mohla nechat. Dělám si srandu, dělala jsem ho speciálně na dort. Zbývá už jen udělat kšandičky a ruce našemu žlutému kamarádovi a je to. Bellissimo. Obdivujte moji práci. Výborně, jste skvělí. Moc se všichni snažili. Emo, dobrou chuť. Páni, wow, tady je tolik mimoňů. Počkat, co je tohle? Tohle se vůbec nepodobá. Jess, viděla jsi někdy mimoně? No to je jedno, nechci to ochutávat. Ochutám něco jiného. A rozpočítávání mi pomůže zjistit, co? Entertýky, dva špalíky? Je to jasný. Ochutná mimoně od babičky. Wow, jste tak originální. A ta špejle, to je byl dobrý nápad. Můžete jíst, aniž byste se ušpinili. To je obvyklá chuť. Jablka a čokoláda? To zkouším poprvé. Chutáme to.
No a teď ten největší mimoň. Ani nevím, jak ho jíst. Žádné nádobí, žádné špejle. No nic, mám ruce. Ochutnám. Vypadá takhle hodně. Tyjo, to je vynikající. Tohle je 100% vítězství. Ehmo, mám takovou radost. Tohle je lepší den mého života. Juchu. Tak a teďka chci uhasit svou žízeň. Chci ten nejlepší koktejl na světě. Nejlepší povídáš? No dobrá, udělám ho, Emo. Vezmu si melón a teď uvidíte nebezpečný trik. Kia! Roky tréninku karate nebyly marné. No a teď nastal čas na mixér. S jeho pomocí důkladně rozmixuji obsah melónu, dokud z ní nezbude jenom šťáva. Dobrá práce, pane mixére. No a co by to bylo za koktejl bez nejlepších limonád? Mám tu Fantu, Sprite a kolu. Teď je zapím izolačkou a strčíme do melounu. A co by to bylo za koktejl bez brčka? Je on to nejrostomilejší brčko s deštníčkem, jako hotelem rezortu. A ještě do melounu zapíchnu speciální kohoutek. Mám hotovo, jsem genius. Babi, co je s tebou? Emma je už tak dospělá. A já si pamatuju časy, kdy byla ještě miminko. A já jí krmila mlékem z lahvičky. Jasně, to je nápad. Udělám její oblíbený dětský nápoj v lahvičce pro miminka. A mě to bude moc chutnat. Z lahvičky dám žíci sladkého medíku a zalejme to domácím kravským mlékem. Tak. Uzavřu se lahvičku víčkem a je svěstím zahrkám, ať se všechno promíchá. Oj, co pak je s tou lahví? Ale ne, šéfe, na tohle jsi moc starý, ne toho. Ty uličníku, to je pro Emičku. Sám nechápu, jak se to stalo. Přemýšlel jsem o koktejlu a pak bylo všechno mlze. Takže, všechny vzpomínky stranou. Protože koktejl se sám nevyrobí. Já použiju zmrzlinu Baskin Robbins. Předal jsem k jeho dám palocit zmrzliny a teď předám stejné množství zmrzlených borůvkám. A teď to všechno rozmixuju. Bude z toho krásná, dovrstá, nadýchaná zmrzlinka. Touhle mňamkou naplním koktejlovou sklenici a pak to ještě ozdobím. Tak, opatrně. Tak, na ozdobení použiju šlehačku. Posypu to barevným posypem. A přidám pár dalších detailů. No, můj koktejl s jednorožcem je hotový. Tohle děti milují, ne nějaké mléko. Žádný koktejl se tou mému nevyrovná. Ten můj je vyroben s láskou. Zbývá jen zkontrolovat jeho teplotu. Ano, je perfektní. Emo, zkus to! Jo, rychle se chutnat každý z nich. A první bude jednorožec. Ten je tak roste milý. Moc se podobá tomu skutečnému. A chutná ještě líp. Mňam, moc mi to chutnalo. A co je tohle? Lahvička? Já už nejsem mimo, abych plala z lahve. Radši ochutnám koktejl od Jess. Proč ten koutej skončil mé ruce? Zkusím to bez něj. Posunu to blíž k sobě. Aha, to je tak těžký. Ale ne, převrátil se a celý se rozlil. Co mám teď dělat? Nevyplala jsem koktejl, teď jsem celá mokrá a lepkavá.